Zdravím všechny příznivce elektroniky, mé jméno je Sakul a já vás vítám u takové nové série. Jak už možná tušíte, že mám otevřenou stránku s 3D tiskárnou, tak ano, budeme stavět další 3D tiskárnu. Tentokrát je taková trošku jiná konstrukce. Já jsem si z Číny, i když teda z Číny, nechá se to koupit i tady přímo v Čechách, mají sklad v Čechách, čili nechá se objednat momentálně, bohužel teda tenhle ten typ, který mám já, tak v Čechách není k objednání. Chce to chvilku počkat, on se třeba zase znova objeví. Takže zkusíme si postavit 3D tiskárnu. Tahle tiskárna, jak už jsem říkal, je trošku jiný konstrukce, je to klasická kostka. A co je hlavní, jakoby nejdůležitější z mýho pohledu je, že má celkem velkou tiskovou, nebo celkem velký tiskový prostor. Má v podstatě 330x330x400 mm. Dělají i variantu, která má 400x400x ještě něco. To je potom tato. Kterou teda v Čechách mají. Takže kdybyste si ji objednali v Čechách, tak vás to vyjde nějakých tady 7230 nebo 240 korun. Tato, co mám já, ta X5S, tak pokud si to naklikáte takhle z Číny, tak to vychází celkem draho. Spíš bych možná počkal, nebo zkusil ještě třeba nějaký někde jinde v nějakém shopu, ale to si nevím, jestli by se tam dala sehnat nějak levnějc. Rozhodně chvilku bych počkal, až to bude v českém skladu. Oni to tak jako občas obměňujou. Jednou to tam je, pak je to vyprodané, pak to tam zase není. Je potřeba si to nějak vychytat. Mám takový pocit, že jsem to pořídil někde kolem 6000, jo. Ono to taky odpovídá, no, když se potom vemete, že tato učiněna stojí přes 9 a pak když si ji objednáte v Čechách, tak stojí nějaký přes těch 7000, tak tam to bude nějak taky 5 až 6 tisíc bych to viděl, že by to mohlo stát. Takže to právě teď nepamatuju, jak byla ta cena, ale to je úplně jedno. To je, já vám potom dám do popisku videa nebo do diskuze, dám odkaz tady na ten, kde se to dá koupit. Tady bychom se jenom v rychlosti mrkli, co vlastně, jaký to má, jaký vlastnosti ta tiskárna. A dneska si uděláme nějaký to rozbalení, mrkneme na to, co tam je, protože sám úplně přesně nevím. No a samozřejmě pak postupně to dáme dohromady a zkusíme to zprovoznit. Je to kompletně stavebnice, není to jako když jsem kupoval Anycubic i3 Mega, kde v podstatě to žádná stavebnice nebyla, to byla kompletně hotová tiskárna, která stačila jenom s 4 šroubama se šroubovat dohromady. A už v podstatě se na tom dalo tisknout, takže to byly jen takový 3 videa, poměrně krátký. Tak tohle je klasická v podstatě, nechci říct stavebnice, protože já bych u stavebnice očekával trošku něco jiného. Minimálně nějaký návod, prostě jo, trošku líp to vypracovaný. Tomuhle budu já říkat sada dílů, protože návod u toho je takovej, že už to všichni známe, prostě Čína. Šetří se, kde se může. Co bychom chtěli za ty peníze, že jo? Je to prostě sada dílů, zkusíme nějak poskládat a doufám, že to nějak bude fungovat. Když to nebude, tak si to nějak rozběhám vlastníma silama. Čili je to teda kompletně celokovový rám, klasicky z profilů, co jsem na tak už koukal, tak jsou to 20 profily kombinovaný s 20x40 profilama. Jo? Čili žádný zázrak. Jo, na tu velikost. Co jsem tak koukal, tak mělo by to být svrtaný, sfrézovaný, takže by to mělo krásně sešroubovat, dát dohromady. Uvidíme, jestli to tak bude. Měl by tam být klasický GLCčkový displej tady. Nejsem si úplně jistý, ale snad jo. Je tam teda duální osa pro Z-ko, čili tady u té stiskány teda nám jezdí jakoby stolek nahoru dolů. Extruder se nám pohybuje normálně v X-ový a Y-ový ose. No, tady nám se snaží naspat, že tam jsou použitý high quality materiály a buchví co všechno, takže na to zapomeňte. Už jsem na to koukal, je to ten největší šum, co může být. No, jak říkám, za ty prachy.
360 W zdroj, no dejme tomu, může být. Auto leveling funkce, tam si nejsem úplně jistý, jestli to tady ta tiskárna, co mám já, má, mrknem se. Jednoduchý start, no jasně. No. Takže já mám teda tu verzi Tronxy X5S v barvě černé, čili je to 12V varianta. No, výška vrstvy, no to nebudeme vůbec nějak rozebírat, to nemá smysl. Je to na filament standard, jo, taky nemá smysl. Pracovní prostor, jak jsme si říkali, 33x33x40 cm. No, tohle to nebudu komentovat. Speed nebudu komentovat. Je tam teda tryska 0,4. Teplota extrude 230 a 100 stupňů na vyhřívanou podložku. No. Na to, že tady hrdě říkali ABS, tak nevím, jak se chce tisknout ABS ve 230 stupních. No, asi nijak, no ale dobře. No a pak už tady jsou nepodstatné věci, to, že to zpracová STL a to G-code, to je snad úplně jasný, repetie, no to je úplně jasný, nebudem to dál řešit. Váží to 12 kg. Mělo by tam být teda ta sada těch dílů, nějaký nástroje, nějaká karta to tam je a filament 10 metrů, no myslím, že tam něco bylo. Takže tak, vypadá to asi nějak takhle potom sestavení, tady se ukneme, jak to vypadá. Energetický řetězy, klasický display, mám pocit, že tam běží Merlin. Uvidíme, ideálně, kdyby to ještě nějak překoplat, ale já jsem koukal, že tam je zase nějaký divný procák, to je v prčících. Mrknu se, co tam je za procák, protože tam není, a to je mega 2560, myslím, že to je. Bude tam něco jiného, měl to málo nožíček na mě. Ale uvidíme. Zdroj jasný. Čili tady máme taky ještě znova nějakou ukázku, jak to vypadá. Bla, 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 všechno jsou modely. Čili nedá se z toho soudit, jo? Protože radši si sem nebudou dávat originál, opravdový, skutečný kus fotky. To by mohlo lidi odradit. Tak, tady máme teda nějakou tu sadu dílů, kde teda vidíme, tam ta velká podložka, už je to tam všechno přiletovaný, ty dráty, takže s tím by teoreticky nemusel být nějaký moc velký problém s tím zapojováním. Všechna kabeláž by měla být, snad by se tam nemuselo nijak nikde pájet nic, všechno mělo být na konektory, případně přišroubovat do svorek. Zde už má taky. Profily tady jsou, nějaký ty železa. Co mě tady trošku odrazuje, je ten systém tady na těch s těma těma kolečkama v těch profilech. To prostě z dlouhodobého hlediska nepoužitelný. Samozřejmě je to strašné zlevnění, protože kdyby se tady museli dát nějaký ty broušený kalený tyče, tak to vyjde mnohem dráž. Tohle vyjde mnohem levnějc. Ono to prvních pár měsíců funguje, než se ohoblujou ty gumy a než se ohoblujou ty aluminiový profily. Nenechte se zmást tím, že by guma neohoblovala aluminiový profil, ohobluje a důkladně. Jo. Nebo ono to není ani gumový, ono to je spíš takový plastový. Jo, takže plast, aluminium krásně zbrousí během chvilky. Ale mezi tím to párkrát budeme muset utahovat, protože se to povolí samozřejmě, bude to vyčvachtaný. Měly by tam být nějaký ty excentry, doufám, že tam něco takového bude. Že to nebude nějaký šílený oprus na nastavení. No, ale jen tak mě to zajímalo při té ceně. Dejme tomu, zkusíme si to, nejspíš asi u mě dlouho nevydrží. No, pár lidí si to koupilo. Dobrý, takže to bychom asi měli. Čili teď se jukneme teda na nějaký to rozbalení, aby jsme viděli, co teda v té krabici je, jak to tam vypadá. No a postupně se začneme pouštět do té stavby, no. Budeme si povídat, co a jak. Jak to jde a jestli to má vůbec nějakou cenu. Něco takového stavět nebo vůbec kupovat. Máme to tady.
Celá ta tiskárna. To takovýhle krásný krabici, vzhledem k tomu, že tady má metr, tak si můžeme i říct, jak je ta krabice velká. Takže je to nějakých 60 necelých 59 centáků krát nějakých necelých 40, čili 39 cca na výšku 20. Jo? Super. Něco to váží. Lehký to není. Takže tak. Jste si možná všimli, že mám jakýsi manuál. Nenechte se zmýlit, tento manuál k tomu nedostanete. To jsem si já tady připravil, vytisk. A takhle jsem si to zadělal do pěkného jako knížku. Nicméně na přiložený SD kartě teda najdete PDF-ko, kde najdete všechny tyhle ty. Vlastně celý tohleto tam najdete. Jo. Uvidíme, zkusíme se podle toho nějakým způsobem držet, jak nám to půjde. Čert ví. Tak, klukneme na to, co je vevnitř. Takže to tady rozdělám. Že je to tady přikrytí takhle pěkně. To dáme bokem. No. Tady to je asi jediný papír, který k tomu je. Černobílej pěkně. Máme nějaký rozkreslený extruder, jak je zapojený extruder, vyřejvaná podložka a tady potom zapojení té elektroniky, co kam přijde na té elektronice. V tom elektronickém to je aspoň barevný, takže mrkneme potom do toho. Tady je tak slibovaných 10 metrů filamentu. Nevím ani, co to je. Tady mi napíšu, jestli to PLAčko, ABSko. Se dá pak zjistit, se uvidí, jestli se to bude lámat. Tady ty jejich nádhery na zadělání těch profilů, to je vlastně tady vidět. Tady, prostě, aby nám nečuměl blbě profil, než by mi to nějak chodilo. Dejme tomu. Tady je pak teda nějakým způsobem ta fleška, nebo respektive čtečka microSD karet. A je v tom strčená ta fleška. Mám pocit, že 8GB úplně stačí, zbytečný, cokoliv většího. Tak. Tady máme desku, ale tady máme zdroj. Čili. Přátelé, zdroj. Zdroj je celkem takový velký. Skutečně 360W. 12V 30A. Čili je to tady zadělaný v klasickým nějakým tadyhle plexisklovým deklu, nejspíš řezaným někde to vodním paprskem nebo laserem, těžko říct. Vzhledem k tomu, že to není opálný, tak možná tím vodním paprskem, ale to by zase bylo mokrý, nevím. Těžko říct, to je úplně jedno. Moc se mi to nelíbí. Kdyby tam byl nějaký hezký tištěný díl, bylo by to asi lepší, ale ono tohle bude asi levnější. Dobrý, takže to je připravený, v podstatě stačí připojit napájení a tady máme nějaký ty vývody, nějaký ty drátky, koukáme to tady popsaný power, což je od nich hezký, že nám to tam napsali. Nicméně dráty jsou slabý, je to nějaká, tyjo, to nebude ani 2,5. No, dobře, no, uvidíme, vyzkoušíme to, myslím si, že to nebude nic moc, asi to vypadá tak, že tam bude muset buď to ještě přidat, jo, běžně já dělám to, že použiju třeba nějakou 2,5, dávám tam 2, aby to byla nějaká 4,5, potom ve finále průměr, co vede ze zdroje prostě do elektroniky, protože ty proudy tam budou docela brutální. A vzhledem k tomu, že tam je 33 prostě podložka. Uvidíme, no. Necháme se překvapit. Vyzkoušíme to takhle, jak to dodávají. Uvidíme, co to bude dělat. Napájení. To dokonce správná koncovka. Ale pravděpodobně tomu, že to je dodávaný přímo jakoby z Čech, tak se jim povedlo tam dát správnou koncovku. Což nemusí být úplně samozřejmost. Tak, tady máme dva kablíky na propojení elektroniky
a toho ovládacího panelu, což je standard. Tady máme teda nějaký ty nástroje, šroubovák, máme tady ty takový ty úpinky, kancelářský sponky, dokonce jsme dostali štípačky. Uvidíme, nějaký imbusy, tady na nějaký šíleně velký šroub, to nevím na co, ale to asi na držák filament. Kabeláž k motorům, standard, tam není co řešit. Nějaký ty šroubky, mačičky, podložky, pružinky, to bude všechno, tady dokonce to máme rozepsaný. Co a jak tam je. Čili to bude asi na tu podložku. Dále pak tady máme kablíky s koncákama. Jo, takže super, že už jsou prostě připravený. Čili Y-stop a Z-stop. Paráda. Kabel na propojení elektroniky. USBčku klasika. No. Jo, ona tam ještě tohle, takže ještě se podíváme tady na tu vyřejovanou podložku. Tady máme takový, nebo respektive kryt té ovládací elektroniky, vzhledem k tomu, že tam je taková díra, takže tam bude to GLCčko. Display, takže to je kryt displeje a tohle bude kryt asi elektroniky. Juknem se pak. A máme tady tu vyřejovanou podložku, já se pokusím ji vyndat. Destruktivně. Jo. Takže podložka vypadá úplně standard. Je k ní teda už přidělaný ten energetický řetěz. Je tady přidělaný termistor. Pájení desky naprosto prasácký. No, ale co se dá dělat? Opět strašně slabý dráty, úplně ty samé, co jsou od zdroje, takže jako žádný zázrak. Ale tady ze spoda nějaká podložka, nejspíš tisková, nějaký ten plátek, na který se asi tiskne. A na to ještě přijde přidělat tadyhle přímo nějaká ta tisková podložka. Nejspíš přijde přilepit. Asi jo, takže nějaký special povrch. Čiže já tady to ještě vrátím, teď v tuhle chvíli nebudem přesouvat úplně. Tohle to vrátím taky. Je to tam jakoby místo. Já běžně tisknu teda na sklo. To bude asi místo toho skla. To se pak podíváme, co nám na to řekne návod. Takže to dám celý ven. Co tady máme? Tam na tom docela blbý, vidíte. Já vám dal možná tu kameru blíž. Co by tam mohlo být lepší, co vidět takhle dovnitř. Čili tady máme teda nějaký ty tyče. Takže, tyče s vyvrtanýma dírama, to je od nich pěkný. Takže super. A šrouby. Což už není tak super se stoupáním, ale vypadá stoupání 8 mm na otáčku. To není úplně super. Vzhledem k tomu, že jsou tam dva motory, ta podložka bude hodně těžká, bude to mít tendence se otáčet, propadat na tom motoru. Čili uvidíme, jak to bude vypadat, ale osobně jsem radši za stoupání 2 mm. No nevadí, uvidíme. No to asi nějak fungovat bude. Čili, než se podíváme dál. Takže, šroubky, matice. Nebudu to ani hodovin dál, nechám to tam zatím. Co máme tady? Takže, nějaký stahovací pásky, nějaký ty řemeny. Ty dva půlky asi a nějaký ty oplejtačky na kablíky.
Čili super. Tady máme celý smontovaný extruder. Čili zase přidělaný. Komplet hotový. Je tam teda bovdenový podávání. Nemám to moc rád, no ale co se dá dělat. No a tady tištěný díl je vytištěný úplně prasecky. No. No lepší jak drátem do oka, no. Větrák. Koncák už je přidělaný. Kladky. No, jsou to nějaký tvrdší plast. Dáme se tady na bokem. Čili další kladky. Potom na osy. Necháme tady zatím. Nemá až tak významu. Tady máme motory. Rozetovou osu s spojkama. Opět, nemyslím si, že úplně optimální řešení s těma spojkama, uvidíme. Je tam možnost, že bych tam mohl dát, že bych si tam mohl dát pevnou spojku, než tuhle tu pružnou. Ale uvidíme, možná necháme, pak se uvidí. Extruder. Klasika. Padá to kovově. Tohle teda ne. Tohle jo. No, uvidíme, prostě klasika, čínský extruder. Se uvidí, jak tohle bude fungovat. Nevím, jestli tam takhle bylo. Nebo takhle spíš. Tak. No. Motory. Od os. YX. Nasazeným rukama. Tady, no to jsou nějaký takový různý jemný držáčky. Buď to pro koncáky, pro motory a tak. Je to zase z nějakého toho plexiskla vyřezaný, takže vidíme. No, tady máme díly. Máme tady ložiska, čili plastový. 4 pro osu. Máme tady, co je pěkný, máme tady držáky na ty závitové tyče, který mají na přidělání, že se dá zachytit, aby to tam neblimblalo se, což se občas stává. A máme tady osičky na převod řemene. Hotové. Tak, kurva, tady jsou nějaký bordel. Tak, co dál? Elektronika. To je zajímavá věc. Čili elektronika. No, prostě standard čínská deska. Nic moc zázračného to není. Čili nějaký motory tady máme, to je jasný. USBčko jasný, microSD karta, čtečka jasný, připojení displeje jasný. Tohle budou vlastně teploty, jo, temp a bed, takže umí to teda jenom dvě teploty. Koncáky, integrovaný drivery, nastavení driverů, tohle budou ventilátory nějaký dva. A máme tady připojení napájení. Když se na to podíváte, nic moc, ten plošný spoj. No. A nějaký ty výkonový tranzistory. Nevím, co tam je za procák. AT Mega 1284. Pak podívám, co to je zač. Já mám pocit, že tady tenhle procák používají to i v těch, jak se to jmenuje, ty tiskárny. Taky nějaký čínský výrobce. Ender, nebo něco takového, mám pocit. USBčkový čip H340, standard. Což je dobrý, protože ten čip je dobrý. Funguje na desítkách Windows, tak úplně v pohodě. No a je tady k tomu potom dekl s větrákem.
pač to bude topit jako prase. No, no a dostáváme se k tomu poslednímu a to je ta mechanická věc. Čili to jsou ty profily. Takže závity vyřezaný. Takže to vypadá dobře. Je to normálně klasika. Tohle je 20x40. Bych nekecal, ale myslím si, že jo. Ono snad nic jiného. Ono se snad nedělá. Jasně, 40x20. Čili tohle to jsou nějaký ty stojny, takže tady jsou jenom vyřezaný díry. Tady ještě jeden, ten samý. Tady jsou pak ty plechy. Nějaký hliník na zetovou osu. Tak, tady vypadá, že jsou všechno stejné. Bylo asi ty 40 všude. Tak, tady máme, to je taky na zetovou osu, na to se přidělá potom ta podložka. Mrkneme, jestli to má závity, nemá to závity. Jo, tady ty krajní mají. Tyhle prostřední ne, tam deska šroubek, štruje se to tam potom přes to. No, tady si můžeme všimnout, že teda máme profrézovaný díry. Tak snad by to tam mělo jít. Tady mají dokonce profrézovanou velkou díru, že tam bude dát větší šroub. Tak super. Jo, dokonce víme, z které strany se to tam má dávat. Tak to je parádní. Tady to samý. Tady dokonce máme i vyřezaný. Koukám, jestli tam nejsou závity. Ne, to se mi jen tak zdálo. To je jen tak jako ujebaný. No ale vypadá to, že OK. Že teda není potřeba tam dávat nějaký ty úhelníky, ty uhlové spojky. Ani pak dovnitř, pak se to řešilo ještě takovýma úhelníčkama, které se vkládaly dovnitř, které nejsou normálně vidět potom. Tak to myslím si, že tohleto sešroubování přímo jakože takhle do sebe. Jo. Tady normálně takhle šroubem. Takže to bude jako dobrý. Tak to uvidíme. No a my začneme nějakou tu stavbu. Nějak to zkusíme sešroubovat. Takže já si to připravím a vrhneme se na to.